důstojně pomalu. Na místo meče pozvedají sklenici. Nebojují na bitevním poli, ale za podporu a propagaci kvalitního vína. Řeč je o královském řádu rytířů vína svatého Urbana. Ten si za své sídlo zvolil zámeček La Veneria ve Valticích, kde pravidelně jednou za rok zasedá. Na prvním řádu je pěstovat zejména přátelství, což zní z těch středověkých cností, které tady byly přečítány. A samozřejmě dobré víno, dobré jídlo, to k tomu patří. Scházíme se dvakrát do roka, na jaře a na podzim. Na jaře jedeme na takzvané socialisticky řečeno výjezdní zasedání. To jedeme do některých vinařských zemí tady na okolí, do Tokaje, do Burgundska, do Burgenlandu, do Německa. Teď se připravujeme příští rok na jaře na Zakarpatskou Ukrajinu. Jedeme do známých vinařských oblastí a tam se seznamujeme s vínem, ale i s vinicemi. Například jsme byli v Burgundsku, kde jsme navštívili ty největší a nejslavnější vinice. O cenách těch vín ani nemluvím. A dokonce jsme navštívili vinici ve vesnici Chevreuil-Chambertin, což je u Dijonu, a navštívili jsme vinici, odkud Karel IV. Doveze své sazenice do Prahy. Řád rytířů vína svatého Urbana byl založen na Moravě v roce 2004 po vzoru rakouských a francouzských šlechticů vína. V tom roce se sešlo 7 zakládajících členů, přičem za 16 let své existence se rozrostly do počtu téměř 50 rytířů. Člen se může stát každý 18letý člověk, který si na internetu přečte stanoví, aby věděl, co vlastně, o co jde, a pak nám pošle přihlášku. Nejdůležitější insignie, která je samozřejmě i taky na první pohled viditelná, je náš rytířský plášť. Je zelený v barvě listů vinné révy, má na sobě ornamenty, které všechny jsou spojené s víny, také má na zadní části náš rytířský kříž, který je důležitou insignie, který nosíme i na krku. Další důležitou insignie je vinařská miska, takzvaná tasse de vin, kterou jsme, nechci říct okopírovali, ale spíš jsme se inspirovali francouzským řádem rytířů vína, který už je stoletý a ta miska je dokonce fakt opravdu funkční, takže ukáže krásnou barvu hlavně červeného vína. Nosíme ji taktéž na krku. Další důležitou insignií je rytířská šerpa, která taktéž je ve barvě červeného a bílého vína. A další insignií je rytířská hvězda, kterou nosíme tu na šerpě. Ta rytířská hvězda vlastně symbolizuje řád jako takový. Hlavním bodem 31. shromáždění rytířů vína byl slavnostní obřad pasování na rytíře. Ve jménu svatého Urbana a všech patronů rytířů pasují tě na rytíře vína. Tomu nech ti dopomáhá Bůh. Děkuji. Proč jste se rozhodl stát členem řádu a vlastně jak jste se o něm dozvěděl? No tak dozvěděl jsem se od něho od velmistra, protože sem jezdíme do La Venérie. Když v roce 1959 otec vysadil vinohrad, tak jsem si začal pěstovat lásku k vínu, tam mě zůstal dodnes a zaujalo mě tady to prostředí a vůbec to společenství lidí. Gratuluju. Gratuluju. A mají nás taky.